já teprve teď, věřte tomu, v mých 76 letech si uvědomuju, jak moc firemní kultura hrála roli i v tom Bílém domě. JFK, John Kennedy, když jsem začínala, ji nastavil na vysoké lati. Neptejte se, co stát může udělat pro vás, ale co vy můžete udělat pro stát. Nejsme zde, řekl, aby jsme řešili viníky minulosti. Jsme zde, aby jsme postavili cestu do budoucna. To jsou pojmy oba dva, které doopravdy jsou ve firemní kultuře klíčové. JFK ale byl podle mého názoru krásný muž s krásnou ženou, s krásnýma dětma. Ale bohužel tam byla taková trošinku pokrytectví taky. A bez toho Lyndona Johnsona by nic nebývalo udělal. I když byl senátor 12 let, tak není jeden zákon, který má jeho jméno. Když to Lyndon Johnson, jich měl spousta. Lyndon Johnson uměl tahat za ty provázky, přesvědčit lidi. Já si pamatuju, když přišel šéf opozice do Bílého domu a celý den pana prezidenta demokratickou stranu a nebyl a v Senátě přišel, na něčem se dohodli ty dva muži, podali si ruku a splnili to, co se dohodli. Ten další den z toho byl zákon. Tak se dělal zákon v době, kdy jsem já tam měla privilež jako sloužit v Bílém domě a jmenovala se to a propos státní služba. Aby se člověk tam zbohatl, nebo tak. To prostě absolutně, ten poměr vůbec neexistoval. Peníze pod žádným tím prezidentem, pro kterého jsem pracovala, peníze nehrály žádnou roli. Jestli byl chudší nebo bohatší, prostě on tam byl, aby sloužil státu a všechny lidi okolo něj to samé. My jsme váhali, jestli vůbec máme si s někým dát oběd, jestli by to nebylo závazné k tomu člověku. Jako teď je to úplně jinak a to je velice smutné. Lyndon Johnson si pamatuju, jak jednou přišel nějaký člověk za jeho asistentem, za jeho šéfem štábu a řekl, dal jsem 40 milionů dolarů na kampaň a peníze teda nikdy nebyly zmíněny v Bílém domě, my jsme nevěděli, odkud podpora prezidenta kráčí a tak dále. A to je od nejvyššího do nejvyššího. Byl dotázán ten šéf jeho štábu, jestli by prezident zavolal na ministerstvo obrany, nebo aby je někdo z Bílého domu tam zavolal, protože ten člověk měl firmu se zbraněma a měl tam nějakou nabídku a zakázku a ještě se nic s ní nedělo nějak. A ten člověk, ten šéf pana prezidenta řekl, já vám s tím nemůžu pomoct, ale udělám vám zítra setkání ve 3 hodiny s panem prezidentem. Ten člověk přišel do jeho kanceláře, pamatuju dodnes, prezident se mu podíval do očí, dal mu na záda, mu poplác a řekl, syne, proč jsi mě dal 40 milionů dolarů? A byl konec. A každý v Bílém domě o tom věděl. Jo. To je ten přístup, který každý ten prezident, těch 5 prezidentů, který jsem já znala, všechny takhle působili. A když jednou, a to taky za Johnsona, Jack Valenti, který je potom star šéf
šéf Motion Picture Association, když on jednou dostal telefonát, který řekl, já bych chtěl přispět k znovuvolení pana prezidenta, jak bych to mohl udělat, koho zavolat. A ten Jack Lantin řekl, já vám nemůžu s tím pomoci, ale zavolejte Joe Schmoe v Democratic National Committee. Pan prezident se to dozvěděl. Můj šéf byl v jeho kanceláři, když pod tu skleněnou desku na jeho stolu pan prezident vrazil lísteček, který říká, nikdy nebudu referovat nikoho nikam, který nabízí peníze a tak dále. Jo. Tak silně se to dodržovalo. Tam byla tlustá čára mezi biznesem a státní službou. Ty, kteří byli ve státní službě, se absolutně nezabývali vydělání nebo získání peněz. A to je úplně nový fenomén. Nixon byl obrovský strateg, úžasný člověk, který ho zhroutilo Watergate. Watergate přirovnání, a já nehájím Watergate, já myslím, že to bylo velice špatně probourat se do sídla opozice, bylo hrozné, ale přesto to nebylo tak hrozné, jako si založit firmu nebo nadaci, která vás obohatí při státní službě, vás osobně obohatí. Založit si server, který prostě dává do nebezpečí, vystavuje do nebezpečí státní informace a tajné informace. To jsou věci, které tady doopravdy nikdy nebyly. Já si pamatuju živě, jak při té nejhorší části Watergate, a já jsem taky byla jedna z těch, která musela z Bílého domu jít do Senátu před senátor Sam Irwin, který vedl to vyšetření a do Nixonova působení. A v tu dobu Bill Marriott, který byl velice šéf Marriott hotelu, který byl velice veliký, blízký přítel Nixona, požádal, aby Nixon poslal zdravici, když se zahajoval hotel Omar Khayyam v Egyptě. A my jsme řekli, pane prezidente, ne, protože je zvykem, že nikdy neposíláte žádné zdravice jedné komerční organizace, protože těch hotelů máme hodně v naší zemi. A vyslunit jednoho, vystavit jednoho k takové chvále se nehodí pro prezidenta Spojených států. Ač byl Bill Marriott nejlepší a pořád je nejlepší známý, tak se ten dopis neposlal, protože prezident věděl, že to je pravidlo a prostě i v takové úplně blbosti a drobnosti prostě se to neudělalo, protože by to vypadalo špatně. A když si vezmete teď ty kauzy, které po celém světě jsou, tak je to jako doopravdy velká změna, co se tady stala. Al Haig, já si pamatuju, když Al Haig jako šéf štábu nás pozval ten den, když prezident Nixon rezignoval do takové velké místnosti v Bílém domě, než jsme šli do toho East Room, kde jsme se rozloučili s panem prezidentem, a řekl, když po tom, co vám dnes řeknu, nemáte odvahu a respektovat pana prezidenta, tak alespoň doufám, že budete mít odvahu respektovat prezidentství. Já jenom chci říct, že všechny ty prezidenty, jak jsem říkala, se chovali úplně jinak. Ford, ta firemní kultura byla
absolutně na dní za Forda. A to bylo, protože tam zůstaly nějaké ty lidi z Nixonovy administrace a nebyl tam respekt mezi nima. Ford byl poslanec, Ford nikdy nic nevedl. Byl to velice slušný, hodný člověk, který měl vysoké kvality a tak dále, ale nebyl to prezident. Je to velice, velice špatné, že se to takhle stalo, ale prostě daroval Jimmy Carterovi to prezidentství na stříbrném tácu, protože morálka ve Fordově administrace byla špatná. Carter zase velice chyběl v tom, že byl mikromanažer, neviděl stromy přes les. Promiňte, neviděl les přes stromy. Byl to člověk, který se zbavil šáh v Iránu v době, kdy šáh začínal dělat velice významné změny. A tyto změny bohužel šly ladem, když se Chomeini stal šéfem v Iránu. A žádný, nikdo si nepomyslel, co se potom šáh stane. A já si myslím, že to byl ten začátek toho konce, protože to byla ta politika nation building, že sejmeme člověka, který se nám nelíbí a který nemyslíme, že slouží, že reflektuje naše hodnoty a uvidíme, jak demokracie bude kvést. Velké zklamání. Reagan byl absolutně úžasný tím, že jeho rozhodnost a důvěra v něm byly tak strašně silný. Charakterově byl to člověk, který prostě byl lídr. A já jsem už byla teda v tu dobu na ministerstvu zahraničních věcích, ale byl to člověk, který něco za sebou ponechal. A Bush také tou otevřeností. A pak jsme se dostali ke Clintonovi a já vám řeknu, že to je ten začátek konce a já to neříkám jako republikánka a neříkám to jako vůbec partizánské žádné strany, ale říkám to, že když Clintonovi se pronajímali Lincoln ložnici v Bílém domě, tak to byl už začátek konce. Byl to začátek konce toho morálního chování, protože já si myslím, že etika je jako těhotenství, nemůžete být trošku etický. A to pevně věřím. Myslím si, že když odstěhovali se Clintonovi z Bílého domu a vzali si sebou nábytek a obrazy, které patřily státu, a bylo to na první stránce Washington Post, tak to byla velká ostuda, ale bylo to charakterově, se to opakovalo při těch volbách a při těch, který jsme teď zažili. Prostě nepatří, tohle to nepatří do státní služby a to musíme změnit. A změníme to jenom my, protože víte, já si myslím, že my máme šanci, větší šanci, a to tady taky zaznělo, individu, jako jednotlivci něco změnit, když si sami to dáme do hlavy a pevně za tím budeme. Já si myslím, že není věc, kterou nedokážeme. Podívejte se na tu naši historii toho malého Česka a kolik těch stropů jsme prorazili ve světě. Teď máme na co být hrdý, pro Boha. Učme to těm dětem.
naplňme je patriotickým sentimentem. Není to nic špatného, není to nacionalistický, není to prostě špatný, je to naopak dobrý, protože jak tady jsme začali ten den, kdo jsem a čím chci být. To je strašně důležitý, protože než budeme vědět, kdo jsme my, tak nemůžeme přispět někomu jinému. To je prostě daná věc. A jak v rodině, tak ve firmě, tak ve státní službě. Děkuji.